Tak konečně vítězně, vyhráli jsme 2-1, škoda, škoda ty obdržené branky v prvním poločase, ale myslím si, že po tom inkasovaném golu jsme se zvedli, neproměněná penalta bohužel a v druhé půli už jsme, jsme dominovali a myslím si, že jsme mohli vyhrát možná i vyšším rozdílem, ale, ale musíme být rádi za, za to vítězství, které je pozbuzující do té odvety a, a věřím, že postoupíme. Jo, tak jsem, jsem v první řadě hlavně rád, že, že mi to koleno drží, že můžu takhle nastupovat, že sbírám ty minuty a, a bonus je v tom, že tomu týmu dokážu pomoct a teďka dvě branky za sebou, takže za to jsem moc rád a dneska, dneska dokonce vítězná, takže, takže skvělý. Tak samozřejmě je to, je, je to motivace, já si pamatuju ten čas, kdy jsem, kdy jsem půl roku vlastně trávil v posilovně, byla to těžká práce vrátit se zpátky, a tady se mi to vrací a je, je, skvělý vidět, že když, když tam ta tvrdá práce je, tak potom to, to ovoce se dostaví a, a je to hrozně pozbuzující a musím na to dál navazovat a, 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 věřím, věřím že, že to bude dobrý. No ani ne, já jsem tam tak vyplaval, někomu, někomu tam projítlo mezi nohama, myslím vagimu a, a se to na mě. Jsem trošku zeskočen, že to prošlo a jenom jsem v podstatě nastavil nohu a, a uklidil to. No. Důležitý, že jsem byl na tom správném místě a, a jsem za ten gol rád. Tak samozřejmě teďka už, už jsem odehrál nějaký zápasy, tak taky to, ta herní praxe se tam projevuje, cítím se dobře a věřím, že, že jako pohybově vypadám celkem, celkem slušně a, a, hlavně jsem rád, že tomu týmu vždycky dokážu pomoct, že, že to tam třeba rozhýbám a, a fakt se cítím dobře, tak já fyzicky jsem vždycky, vždycky, vždycky byl na tom dobře, takže, takže jsem rád, že, že to takhle nadále pokračuje po tom zranění. Jo, já musím <laughs> zaklepat, že, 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 že to drží, že to je v pořádku a a že to v podstatě vůbec necítím a, a můžu se plně soustředit na tu hru a nevním, nevnímám to vůbec, takže koleno je stoprocentní. Přesně tak, jak už jsem říkal, je to hrozně povzbuzující, jo, protože fakt jsme dlouho nevyhráli a zase jsme si šáhli na, na ten pocit toho vítězství a věřím, že nás to nakopne do těch dalších zápasů, ne teďka v sobotu, věřím, že uspějeme, pak postoupíme a, a, a pak se dál o to popereme, takže to je to vítězství je hrozně povzbuzující máme to rozehraný zajímavě, vyhráli jsme, vyhráli jsme 2-1, škoda, jak jsem říkal, ty obdržení branky, ale, ale, furt máme náskok, takže my pojedeme do Budějovic s tím, že chceme postoupit a věřím, že tam i zvítězíme, jo. Že, že, se nám začne dařit, budou nám tam pár góly a, a, určitě, určitě věřím, že tam uspějeme, uděláme proto to maximum a věřím, že to bude stačit.